Nazdar. Tak je tady už 19. díl Frézky. Vím, že se na něho strašně těšíte. Píšete mi, kdy už bude další díl Frézky. To jsem rád, že jsou tu takový fréskoví nadšenci. A v dnešním díle si vezmu to vřeteno a zajedu si ke svému skorotchánovi Pepovi, který má hydraulický lis do 12 tun a do kterého se to vřeteno vleze a vylisujeme ty ložiska. Tak jdeme na to. Tak, takhle vypadá ten lis, 12-tunový, umístím tam vřeteno, já si budu hlídat, ať mi to nevypadne dole a Pepa bude pumpovat. Dali jsme tam Pertinax, aby se to nezdeformovalo, když tam jde vidět rány kladivem, samozřejmě na tom vřetenu. Tak a povolilo to úplně krásně. Úplná paráda. Teďka to rozebrat ještě. Jsou tam různé kroužky, takže tady zase potom, až to budu skládat, použiju to video. A složím to podle toho, jak jsem to vlastně tady rozkládal, nemusím si to pamatovat. Tady je nejlepší ložisko, že? Na které se strašně těším, až ho budu kupovat. Tak vymýšlel jsem ještě, jak se dostat dovnitř. Jakým směrem vyndat ta zbylá ložiska a jestli to bude vůbec vylisovat. Myslel jsem si, že jo. Vypadalo to, že by mělo jít, ale... Předtím to chtělo tak možná jednu tunu, aby vypadla celá osa a teďka jsem tam natlačil, tady myslím pět a pořád nic. Takže to bylo trošku divné, bál jsem se, že to zkazím. To už bylo asi sedm. Tak jsem radši pokus přerušil a šel jsem se znova podívat, jestli tam není náhodou nějaký jiný způsob, jak se dovnitř dostat. Je tam samozřejmě spousta nějakých dírek, tady vypadalo, že je to na vyšroubování, ty dvě dírky, ale zase by to nešlo chytit. Tady pod prvním ložiskem je nějaký kroužek, který je volně. Díra na zajišťovací matici, aby se dala zacvaknout tou podložkou. Tady jsem zkoušel, jestli se to náhodou nedá třeba zaseknout ten vnitřek nějakým trnem, ale nedal se. Takže to bylo zase takové trošku hraní a vymýšlení. Tak zkusil jsem to ještě jednou. A natlačil jsem tam dost. Tak jsem se právě díval, jestli ještě můžu vůbec. Ale jako... Nevyšlo to, no. Jo, tady jsem se ještě snažil posunout tu matici, jako pootočit. A jako vůbec to nešlo. Taky nevím, čím to bylo. Říkal jsem si, že třeba když bych ji povolil, takže by to potom šlo lépe ven. Ale ona nešla ani pořádně povolit. Byla tam vůle teda, ta matice nebyla dotáhnutá. Nebyla vlastně dotáhnuta už, když jsem to vřetenu vyndal z té fresky, takže tady byla určitě chyba. A vřeteno bylo, mělo, podle toho asi mělo mít vůli ve svislé ose. Takže vlastně mohlo asi nadskakovat lehce. Díky téhle vůli nejspíš. No naštěstí jsem tam měl Pepu, který mi pomohl. Vymyslel, že to zkusí nějakou tyčinkou, kterou našel, takže to zkusí takhle vymlátit zhora. A ono se mu to fakt povedlo. Takže jsem byl samozřejmě rád. A vevnitř jsme pak našli osazení, že? Takže to nešlo vlastně vylisovat, nemohlo to jít. Tak ještě podložit, aby to mohlo vypadnout. Bohužel neměli jsme delší tyčinku, takže to jsem dělal takhle blbě. Tahle zase neměla pořádnou hranu. Já jsem říkal, že vezmu jeho šroubovák, on nechtěl. No ale pak si našel nějakou jinou a už to bylo venku. Takže zase kroužek, abych pak věděl, jak byl. A teďka zbytek už půjde vylisovat lehce.
Vždycky u toho lisování je sranda najít něco, co se tam dá použít, aby se vlastně ta síla dostala tam, kam má, že jo. Takže tady ještě ten díl s těma axiálníma ložiskama jde ven. Ještě, jo, kroužek vlastně ještě taky, no, ten to tam držel. Kroužek pro to dvouřadé válečkové ložisko. Na matici nemám klíč, jo, tak tady tímhle hasákem. Ale šlo to pěkně, takže jsem to ani nepoškodil nijak, tu matici, takže ji ještě použiju. Na rozdíl od těch ostatních, které jsou menší a byly více jakoby odhalené na tom vřetení, takže už jsem je oddělával dřív. Tady jdou vidět ty dvě axiální ložiska, mezi nimi nějaký váleček, nějaký kroužek teda. Kroužek byl i na konci. Tady jsem to velice lehce vyklepal, mohl jsem to vylisovat, ale nebylo to potřeba. A to jsou teda 51-112 ložiska. A akorát teda jedna strana toho spodního ložiska, tak ta by mi šla těžko vyklepat asi, tak jsem si to ještě vylisoval. Když jsem tam ten lis měl a šlo to parádně. Takže ano, věřím, že mít lis je dobrý nápad. Ale zase, kdo nemá stroje, tak ho možná nepotřebuje tak často. No a tohle je díl vlastně, který jsem vyndal už dříve. A kde jsou taky dvě ložiska? Jedno je dvouřadé kuličkové a jedno je jednořadé kuličkové. A tady jsou ještě zase moje oblíbené šroubky s drážkou pro plochý šroubovák, takže ty asi budou vyměnit. Pokud se tam vlezou imbusové teda, nevím, protože oni mají vyšší hlavičku. A tady tohle jsem si vymyslel, že vylisuju pomocí svěráku. Protože to už jsem byl zase doma. A tak jsem použil nějaký díl, který tam byl sice nějak jinak strčený původně, ale šel mi použít na to vylisování. Tak, ještě nějaké podložky, aby mohlo ložisko vylézt ven. A jdem. Krása. Skoro samo. Tak tady ještě nějaký kroužek, nějaký distanční. A teďka následuje to velké ložisko, myslím. Jo. No velké, ono je jenom asi o polovinu větší než to první. Takže všechna ložiska už mám vyndaná ven. Z tady toho vršku, co jsem odělával jako první, ještě na frézce nahoře, tak jsem vylisoval, jak jste viděli, pomocí svěráku dvě ložiska ven. Jedno je kuličkové jednořadé, číslo jde docela jasně vidět, 62,10. Vnitřní průměr 50, vnější průměr 90 a tloušťka je 20. A dvouřadé kuličkové ložisko, které má samozřejmě stejné průměry, takže vnitřní 50, vnější 90 a tloušťku má 3,02. A tady to číslo teda moc nejde poznat. Jakože typl jsem si, že to je 32 nějak třeba, nevím, 17 nebo co, mi to připadalo hranaté. Pak jsem našel, že by to mělo být 32,10. Takže to jsou dvě ložiska, co potřebuju sehnat nahoru. Tak a zbylá ložiska jsem vylisovával u Pepy na lisu. Takže to jsou vlastně dvě axiální ložiska. Tady tyto. No, drží mi to s tím kroužkem dohromady. Takže tohle. Axiální ložisko s označením 51-112. 112
dvakrát. A ještě pro kontrolu tady dám vnitřní 60, vnější je 85 a tloušťka je přibližně 17. Takže dál potřebuji se na tady tyhle dvě. Pak si musím sehnat tady tyhle pojistné podložky, které mají vnitřní průměr 60, protože tady už hrozí, že když to ohnu znova, takže se to ulomí. Možná by nebylo špatné sehnat i takovéhle matice, protože ty byly použité i nahoře. A i já jsem tomu pomohl tím šrobovákem i někdo přede mnou už, takže ty matice nahoře, tady tahle pěkná, ale ty nahoře byly v docela horším stavu, ty zářezy. Tak, dál tady máme ložisko, které bylo taky uvřete na 6209. Zase pro jistotu průměry 45 vnitřní, 85 vnější a 19 tloušťka. Takže tohle je další ložisko, které potřebuju sehnat. A perlička nakonec, samozřejmě, ta třešínka, to, co všichni chceme, že samozřejmě, kupovat takovéhle ložisko, tak to je tady tohle dvouřadé válečkové, které je úplně nejblíž tomu místu, kde se upíná nástroj. Takže asi proto je takovéhle jakoby složité a drahé. Spousta válečků. A tady tohle ložisko má označení, je z Česka. Skoro všechny ložiska jsou vyrobené v Česku. Takže jde vidět, že te při té generálce to už asi opravovali. NN3012K a ještě tady napsané P, to ale nevím, proč, jestli to čtu dobře a jestli to k něčemu je. Vypadá to, že takhle 7C1 to vypadá. Tak to samozřejmě nevím, jestli jsem to dobře přečetl. NN3012K. Tady je to napsané ještě jednou, ale musím si to asi trošičku vyčistit. To je P5/C1 asi možná. To je možná P5/C1. Tak, pěkně. Ta sedmička tady není jasná, ale asi ten vršek té sedmičky fakt není vidět, takže to fakt bude asi lomeno. Takže to nebude tohle, ale toto. Takže to bude ta přesnost toho ložiska asi, v jaké má být provedeno. No a to by mělo být všechno, no, co potřebuju. Takže já si začnu všechno čistit, chystat a zkusím nějak sehnat ta ložiska. No. Někdo mi říkal, že by mi mohl nějaká ložiska jakože zadotovat. Tak nevím, jestli myslel i tady tohle nejdražší, které vychází asi, myslím, že na 3000 tady toto, nebo na 4. A tady tyhle axiální jsem se koukal, že stojí asi 600. A tady tohle stojí, myslím, 100. A tady tyhle dvě ještě nevím. To jsem se ještě nedíval na tady tyhle dvě poslední. Ale jsem rád, že to šlo pěkně vylisovat a že to ani nevypadá, že by to vřetenou, jako ta vnitřní část, ta osa byla nějak extra špatná. Jakože nějaké vzhledové vady tady jsou, ale nezdá se mi, že by to mohlo něco ovlivnit. Je to všechno docela pěkně hladké, snad to bude dobré. Takže ty matice nejsou stejné, jak jsem si myslel. Nevím, proč jsem si to myslel, když to jde vidět, že každá je jiná. Takže tahle největší je dobrá, se mi zdá, jakože to tak nechám asi. Závit vypadá v pohodě, neporušený. A ty zoubky vypadají taky v pohodě. Nejsou nijak deformované. Takže tady tuhle nechám. Tady tahle už má ovšem dost velké ty závady na těch zoubcích. Takže tady tuhle určitě vyměním. Ukážu vám, jak změřit, jaká to je matice. Zkusím ji. Jo, tady na tenhle závit je. Kdybyste ji totiž měřili takto, tak to budete mít špatný rozměr, že jo? Museli byste tam přičíst ještě výšku toho závitu. Tady by vám to změřilo 48,5.
Ale správně je 50. Takže tahle matice bude podle mě M50. Ta druhá už jsem si změřil, že je M45, takže bez toho závitu by to mohlo být asi 43,5, jo. Tahle je o 5 mm menší. A teďka vám ještě ukážu, jak se používá měrka na závity. Předpokládám, že to je metrický závit, takže si tady najdu metrické. Ještě tady mám vytvořit z druhé strany. A měrku použiju tak, typnu si, že to bude stoupání 1,25 asi, nebo 1,5. A takhle budu zkoušet, jestli mi ty zlobky přesně do toho padnou. 1,25 tam nepadne, je to moc jemné, takže zkusím 1,5. Ano, 1,5 je naprosto přesně. Můžu klidně zkusit ještě 1,75, že to je velké. Ano, je to velké. Takže 1,5 to mě nepřekvapuje. Zdá se mi, že ty matice snad mají pokaždé takovýhle nějaký závit. Takže M50 krát 1,5. Je ta větší. To je tahle. A tu menší musím změřit taky na té ose. Tak, menší je tady na tenhle závit. Tak pojďme zkusit, jestli má taky 1,5 schválně. Taky má 1,5. Přesně. Takže M45 krát 1,5. Taky. A samozřejmě musím koupit, tady vidíte, že už mám jeden ulomený, to se stane raz dva. Takže musím koupit tady tyhle pojistné podložky ještě k tomu. Takže tady je 50ková podložka, jako je tenhle průměr, a tady je 45ka. Takže připíšu si ještě plus podložky. Můžu vám, ještě tady mám jeden šroubek, tak vám schválně ukážu, že na šroubku to samozřejmě budete asi častěji používat, to měření závitu, abyste třeba věděli. I když zase šroubky jsou většinou standardní, pokud mají jemný závit, tak jsou ve speciálním regálu, kde je napsáno jemný závit, pozor a všechno. Ale můžeme si klidně změřit. Tohle je 12ka asi, ano. Takže ta bude mít taky tak nějak 1,5 je moc jemné. Takže 12ka má 1,75. Takže tohle je šroub M12 krát 1,75. A 2 mm stoupání už by bylo hodně. Ale měrka se určitě může hodit. Vlastně když mi to tak napadá, tak to je zase další věc, co jsem koupil v Číně. Já jsem přemýšlel, jaké věci dám do 5. nebo 6. dílu už. 5. myslím, o čínských nákupech. Říkal jsem si, že už asi nic dalšího takového moc zajímavého nemám, ale jak je vidět, tak mám ještě spoustu takových věcí. Zrovna takováhle měrka. Mně se líbí, že tady je fakt hodně těch mír. Takže tady se dá změřit až do 6 mm metrického stoupání a až do 4G vytvortového stoupání. A ta minima, to zase nevím, jestli bych jako říkal vůbec, protože mi připadá, že 0,25, což jenom cítím, že je nějak desné trochu, tak nevím, jestli bych to vůbec dokázal přirovnat. O tom bych možná trošku pochyboval, že se to dá použít tady tohle, ale možná mě někdo opraví, no. Tak tady jsem si ještě v nějakém obchodě, který na mě vybavil jako první na Google, tak jsem si tam našel všechna ložiska, abyste měli představu, kolik třeba ta ložiska stojí, a samozřejmě i proto, abych já měl představu. Já jsem věděl jenom o tom nejdražším, tady je za 2820, takže to je docela palba a ty axiální taky nejsou úplně levné. Potom za 422 je to dvouřadé kuličkové a ty dvě horní jsou poměrně levná. Já jsem se teda rozhodl, že všechna ložiska vyměním a nebudu tam nechávat žádné staré. Na těch axiálních dokonce byly vidět díry, tak vám tady ukážu obrázek, jak jsem to vyfotil telefonem. Je to skorodované vlastně v tom žlábku, kde mají běhat ty kuličky. Takže tohle by bylo určitě na výměnu a to velké prostě asi poslechnu zkušené
lidi ze strojírenského fóra a ti mi doporučovali, že pokud už to mám rozebrané, tak bych měl ložiska vyměnit všechny. Tak to bude pro dnešní video asi všechno. Pokusil jsem se ještě sundat tady tenhle kryt vlastně převodovky, nebo je tady volič rychlostí navřeteno. A tady tenhle kryt jsem se pokusil sundat, ale nešlo mi to. Je teda zakolíkovaný a přišroubovaný 6 šrouby, ale když se tak koukám z boku, tak to vypadá, že je i přilepený. Takže se musím rozhodnout, jestli mi to vůbec stojí za toto oddělávat. Pod ním nejspíš nic zásadního nebude, co by bylo potřeba spravit nebo zkontrolovat, to si myslím. A ještě mám trošku strach, že když bych ho sundal, tak tady jsou nějaké čepy zašroubované, já nevím vůbec, na co tam jsou, oni něco drží z druhé strany, tak mám strach, abych tam něco ještě, nedej bože, nezničil, když to budu rvát ven, to víko. Takže když tak mi napište, jestli myslíte, že mám sundat tady tuhle část, tady tenhle kryt, a jestli to má cenu se s tím jako mordovat, jestli to k něčemu bude. No. Samozřejmě pro klid duše, aby to bylo správně udělané a pečlivě všechno, tak bych to samozřejmě měl sundat, obrousit zvlášť, nastříkat zvlášť a potom to tam znovu přidělat. Na ty víka potom zkusím využít jednu radu od fanouška, že prý takhle i ve Ferrari nějaké, co tam říkal, hlavy motoru utěsňují, že dají tam, nedávají tam žádné lepidlo, žádný silikon, nic, ale že tam prý dají režnou niť, tuším, do kolečka. A ta je možná ještě napuštěná olejem, nebo tam je vazelína k tomu ještě, nebo něco. Teď už si to přesně nepamatuju, jak mi to psal. Ale tím pádem by se ta víka potom měla dát sundat kdykoliv. Takže to by bylo super, kdyby to takhle fungovalo. Takže to potom vyzkouším, až to budu dávat všechno zpátky a řeknu vám, jestli to funguje a jestli je to dobrý nápad. Ale věřím tomu, že bude. Jinak by mi to asi neradil. Takže díky, že jste sledovali tohle video, že jste se dokoukali až do konce, určitě dejte like, odebírejte, pokud neodebíráte, podpořte mě na Patreonu a mrkněte se na Instagram na fotky a těšte se na příští video. Tak čus.